V roce 2050 nás bude na Zemi přes 9,5 miliardy. Dnes by nás pšenice neuživila. Hrozí tedy hlad? Pšenice patří k nejdůležitějším plodinám na světě, je pěstovaná na největší ploše obdělávané půdy a lidstvu poskytuje 20% kalorií a 20% bílkovin, čili hraje zásadní roli při výživě lidstva. Do roku 2050 potřebujeme zvýšit produkci pšenice o 60%. Dostatek potravin zajistí jen nově vyšlechtěné odrůdy. Proces šlechtění však dosud trvá neúměrně dlouho. Do roku 2050 to nestihneme. Budou mít tedy naše děti co jíst? Zásadní změnu v možnostech zajistit potravu otevírá rozluštění genetického kódu pšenice, tedy vnitřního programu, který určuje vlastnosti a vývoj rostliny. Konečně máme popsán genom pšenice, víme, z čeho se skládá. A abych to připodobnil, kdybyste měl se třeba dostat někam odsud do Prahy a jel jste po tmě bez značek a bez navigace, budete mít velký problém se tam dostat. Když budete mít navigaci a budete přesně vědět, jak cesta z Olomouce do Prahy vede, tak se dostanete mnohem snáz k cíli. A podobně my v genetice se pomocí této poznání té dědičné informace můžeme dostat k cíli agronomicky významných genů a podobně. Čtení genomu není vůbec jednoduchý úkol. Takovým dobrým příměrem je představa o tom, že bychom měli číst těmi moderními technikami sekvenování nějakou knihu. To čtení bychom dělali tak, že bychom ji rozstříhali na malé úseky, kratší než jedna věta. Ty úseky samozřejmě máme smíchané, my nevíme, v jakém jsou pořadí v té knize. A teď máme za úkol ty krátké úseky, těch několik slov, poskládat za sebe tak, aby znova rekonstruovali ty jednotlivé věty, kapitoly a knihu. To je opravdu velmi těžký úkol. A teď u té pšenice je komplikované tím, že máme ty knihy tři, kdy to všechno smícháme dohromady, tak přijít na to, z které knihy, která věta, která kapitola pochází, je velmi obtížné. Čili ta složitost je daná tím, že skládáme obrovské množství malých kousíčků, které jsou si navzájem velmi podobné. Klíčovou úlohu v tomto výzkumu sehráli čeští vědci. Náš základní vklad byl asi první ideovej, že jsme vůbec přesvědčili vědeckou komunitu, že genom pšenice lze sekvenovat, ale lze ho sekvenovat celý a kompletně. A přesvědčili jsme tu vědeckou komunitu na základě našich metod, které vypracovali jsme zde. To sekvenování genomu pšenice trvalo 13 let, ale my dalších 7 let předtím jsme připravovali metody a vyvíjeli techniky, které byly použity. Takže já si troufnu říct, že od těch prvotních začátků až po ten den, kdy genom pšenice byl uveřejněn v časopisu Science, trvalo zhruba 20 let toto úsilí. Je to obrovský výsledek týmu celého světa a to se málo kdy zatím podařilo, aby prostě celý svět tahl za jeden provaz a společně tu práci dokončil. Na té práci se podílelo víc jak 200 spoluautorů ze 73 zemí. Přečtení genomu pšenice otevřelo šlechtitelům možnost zkrátit více než desetinásobně proces šlechtění. Pšenice proto může v nedaleké budoucnosti mít vyšší a kvalitnější výnosy. Odolávat lépe škůdcům a chorobám, vyrovnat se suchem, změnami klimatu i přírodního prostředí. Přečtení genomu pšenice je převratným výsledkem letošního roku, ale především otevírá cestu k zajištění potravy pro lidstvo i v roce 2050.